tomto okamžiku byl závěrečný šestý dostih dnešního programu dostih Order of Innocence, rovina čtvrté kategorie, cena na 3000 metrů, pro čtyřleté a starší odstartován. Tempa dostihu se ujímá Landaron s žákem Marcelem Novákem mladším. Na druhé pozici začíná dostih Medjugorje, dále potom na třetí příčce průběžného pořadí po startu favorit Dubbing, následuje na čtvrté příčce na vnitřní stopě na bariéře Laviň, dále pak při prvním točení do cílové rovinky pátý znějšku Krosček, na šesté pozici Symfonia, předposlední Krokodýlek a pole uzavírá B-in. Aktéři se poprvé představují v prostoru cílové roviny, za vedení zástupce stáje Rabit Trhový Štěpánov Landarona v sedle s žákem Marcelem Novákem. Na druhé pozici teď za ním favorit Dubbing ze stáje 3 Hz Vendulou Korečkovou. Průběžně třetí je tam aktuálně na vnitřní stopě Symfonie, ale v tom třetím sledu je i Medjugorje, zvnějšku potom nejblíže k nám Krosček a tu skupinku dotváří i Laviň. Naopak zadní části pole s odstupem asi 2-3 délek jsou Krokodýlek a B-in. Aktéři poprvé proběhli cílem 2 kilometry do finiše. Na špici dostihu od startu Landaron, sledovaný teď Symfonií, na třetí pozici potom následuje Dubbing, čtvrtý je Medjugorje, na páté pozici následuje Laviň, šestý Krosček a vzadu dvojice Krokodýlek a B-in. Aktéři vyběhnou na protilehlou rovinu, do cíle zbývá 1600 metrů, za okamžik se dostanou do poloviny trati. Na špici stále bílý dres stáje Rabit Trhový Štěpánov, tedy Landaron s žákem Marcelem Novákem, sledovaný teď dvojicí soupeřů. Zelenobílé pruhy stáje 3 Hz, Vendula Korečková a favorit Dubbing a také modrobílo-zelená kombinace stáje Litzehammer a to je Symfonia s jockeyem Janem Wernerem. To je tedy pořadí na prvních třech pozicích, čtvrtý zhruba o 3-4 délky, pak následuje Krosček na páté pozici za Krosčekem, kterého vede jeho stálá jezdkyně Taťána Mášová, za Krosčekem cválá pátá Laviň, na šesté pozici pak následuje Medjugorje se ztrátou sedmý Krokodýlek a osmý B-in. Kilometr do cíle, koně už se dostali na místo, ze kterého startovali, obkroužili tedy jeden okruh a jdou naposledy do oblouku, do zatáčky před cílovou rovinou. Osmistovka do finiše, v čele dostihu stále Landaron, sledovaný favoritem Dubbingem, na třetí pozici s necelou délkou odstupu pak následuje Krosček, který tam vystřídal Symfonii, ta se mezi tím rychle propadla až na pátou pozici za čtvrtou Laviň. Koně jdou do finiše, posledních teď už 500 metrů do cíle, Landarona se snaží žák Marcel Novák rozhývávat, ale dopředu jde favorit Dubbing a zvnějšku mu sekunduje Krosček. Posledních 400 metrů do cíle. Dubbing ve vedení, Krosček na druhé pozici, Landaron třetí, Laviň čtvrtá, na páté příčce potom následuje Krokodýlek, ale 200 před cílem je to Dubbing s Vendulou Korečkovou, který je v čele dostihu o délku až dvě před Krosčekem a zdá se, že Dubbing uhájí roli favorita a tudíž i vítězství. Vendula Korečková má double. Dubbing první, na druhém místě Krosček, třetí probíhá cílem Landaron, na čtvrté pozici potom Laviň a pětici v cíli uzavírá při svém druhém startu kariéry Krokodýlek. Viděli jsme závěrečný šestý dostih dnešního programu, dostih Order of Innocence. Zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězil kůň číslo 7 Dubbing, favorit dostihu ze stáje 3 Hz v sedle s jockeykou Vendulou Korečkovou. Je to dnešní druhé vítězství pro kompletní Dubbingův tým, tedy jezdkyni, trenérku i stáj.
Prosím pozor, žádáme službu konajícího veterináře, aby se dostavil do oblouku za cílem. Ještě jednou opakuji, žádáme službu konajícího veterináře do oblouku za cílem.